Příjemný pondělní podvečer, sledujete regionální deník televize Genus. Na uplynulý víkend asi hned tak nezapomene majitel chalupy v Horním Vítkově na Liberecku. Prázdná chalupa začala v pátek v noci hořet a nebýt rychlého zásahu hasičů lehla by popelem. Chalupa v Horním Vítkově začala hořet kolem 9. hodiny večer. Na místo se sjeli hasiči z celého Liberecka. Nejhorší bylo to, že tady byla připojena elektrika, o to byly největší blesky, tak jsme museli čekat na elektrárnu, než odpojila elektrický proud. V době požáru byla chalupa prázdná, takže se nabízí otázka, jak oheň vznikl. Podle našich informací ji nejspíš někdo nejdřív vykradl a pak zapálil. Vchodové dveře byly totiž údajně vypáčené. Nikdo tam nebyl a nikdo neví, jestli to bylo úmysl nebo od elektriky. Spekulovat nebudeme a necháme to na vyšetřovateli, že jo? Na místo dorazil i majitel chalupy, od kterého jsme se ale dozvěděli pouze to, že chalupa nebyla pojištěná. Hasiči dostali oheň pod kontrolu po hodině a půl. Přesnou příčinu požáru a výši škody stále ještě zjišťují policisté. Romana Prošková, televize Genus.